Pojďme! No! Jo! Hej, co vidíš to? Udělej. Thank you.
Na bránu, jdi! Pojď tam!
Kurva, já bych mohl být trenér! Já bych mohl být trenér! Ještě! No! To se nechá překvapit. Je tam! No, je to pryč! Vole, to vytopí! Už rozběhni šleká! Jako to bylo, to bylo ještě líbí. Zajímavé ten konec. Konečně. Super kluci. Tule, ty jsi tady taky, ahoj. Jedno zdář. Čau. Zdář. Čau. Super. Pěkné. Bylo to dva goly.